dnešní videu se stane nejrychlejším anime běžcem v Robloxu. Každopádně ještě předem, pokud se neuvidíte daleko od Rosnečka, mimochodem, tady to jsme my. Běžíme momentálně hodně pomalu a když se rozběhnem, o, mám tady závody. Jo, když jsem klikal, tak dostáváme rychlost. Super, to je úžasný, takže máme teď rychlost 50, to už běžím docela rychle, že? A jinak tady je závod, tedy když poběžíte, jo, tak můžete mimochodem, jaký tady máme. Tady má týpek 160 rychlost, já mám 100, ukaž, dobré, 3, 2, 1, jdeme na to. Běž. No, pojď, kam jsme ten z prvních? O, tak, no, tak druhý místo taky není špatný, druhý místo taky docela v pohodě. O, co? Já už nemůžu ani klikat, to už je k ničemu. O, můj bože, to se dostanu vůbec někam. Zvládnu aspoň první level. Předám máme první level, mimochodem máme 2 minuty, takže bychom měli reálně stihnout, jo. OK, první level asi stihneme, ale to je všechno. A jinak tam se mi líbí, že se tam někdo dělá kolečka. Jo, prostě má asi dost času. Kam já to asi nestíhám, co? Jako kde jsem vůbec? A já jsem někde úplně na začátku. Tak to asi úplně nestíhám, kámo. Mám takový pocit, že tohle je úplně zbytečný, než jsem běh. No každopádně, abych vám to vysvětlil, tady vlastně každým kliknutím dostanete větší rychlost, jo, což je zajímavý, ale jo, já jsem na tím moc neklikal, protože jsem teprve začal, takže máme skoro druhý checkpoint, podívejte se, tam jsou další shurikeny. Kolik těch shurikenů bude? 8? Nevím, vůbec netuším, že jo, a my na level je 108 shurikenů, aha, tam se ale asi úplně nedostanu. 4 shurikeny, OK, to je v pohodě. OK, doběhneme sem, kámo, mimochodem rád bych klikal, abych měl větší rychlost, ale to je úplně k ničemu. A mimochodem, když se sem, tak co se stane? Nic. Můžu nějak zrychlit? Ne, vůbec to nic nedělá. Tady se nedá zrychlovat ani klikat ani nic. OK, máme 4 shurikeny, kam já jsem úplně pomalej oproti ostatním. A to nevadí. Samozřejmě jsme tady o to, abychom pokračovali a zlepšovali se v naší dovednosti a byli nejrychlejší. Co je daily spin? OK, tady si můžeme protočit jednu věc. Zkusíme daily spin, ukáž, co mi padne. Co mi padne? Oh, super! Ne. Já teď budu rychlejší, co? Ne, dobrý. Už jsem zabál, že jsem to použil. OK, víte co? Musím se dostat trošku dál. Jinak tady máte autoklik, jako můžu klikat samozřejmě normálně, ručně, jo, což je mimochodem zajímavý. Autoklik, aha. Dělej za Robuxu, nevím kámo, ještě možná nebudu nic kupat, jo, jsem free to play. Mimochodem, když jsem udělal, že jsem free to play, pojďme použít Twitter kód, jo, který by měl fungovat a dostali jsme z toho, co jsme z toho dostali. Asi nic, předpokládám. Já nevím, že ten kód byl, každopádně, jo, budeme klikat, máme větší rychlost, jo, samozřejmě. Mimochodem, jako musíme klikat. Klikej rychlej, kapitáne, rychle. O můj bože. Ne, už nemůžeme klikat, ne. No tak aspoň na auto dáme, no tak běžíme, no, pokračujeme v běžení, jo, snad někam doběhneme, 2 shurikeny, super. Kam nevím, čemu to úplně je ty shurikeny, ale určitě k něčemu jsou. Aha. Tak teďko máme větší. What the fuck, kámo, tak teď jsme úplně rychlost, máme světla, slovo, tak běžíme rychle, kámo. Já jsem totiž dal i toho druhého toho mýho kumpána, jo, sledujte, tady se to můžete takhle nastavit, tady přesně v tajistom a ještě můžeme jednoho. Takže to je hustý. Tak teďko překonáme tu zelenou věc, kterou jsme předtím nepřekonali. A možná překonáme i tajistu světle modrou, když se bude dařit, ale to nechci slibovat, jenom možná, jo, samozřejmě. No, kámo, vypadá, že tamhle je bariéra, to stíháme jak nic, kámo, my to projdeme úplně jak blázen, slovo, tak běžíme rychle. A jsme na světle modrý, máme další shurikeny, už máme 10-8 shurikenů, kámo. Já přesně nevím, k čemu se ty shurikeny dají využít. Já tady zase nemohu tohle svůj po. Oh, au, už můžu klikat? Nemůžu klikat. OK, tak rychle si jdeme nakoupit něco. Super lucky. OK, tak pojď. Tak jo, Ečko. Bum, co mi padne? Kakašou, let's go. Počkej, ještě jeden teda chci otevřít. Ještě? Zase? No tak, nemůžu padne něco lepšího. No tak, trošku štěstí, no tak. No co to je? Už stop. Něco normálního, prosím. Tohle není to, co chci. Kamo, co to? Já tomu přestám věřit, tohle je podplacený nějaký. Kamo, jak se to nezdá. Ještě no? What the fuck? Co to je, ninja? Ninja jsem dostal. Ne. Oh, můj bože, už nemůžeme klikat. Tohle bylo hodně slušný, si myslím. Máme minimálně speed 4014, což je reálně mnohem víc než předtím. Jo, sice jsou tady jeden, dva hráči rychlejší, ale to nic neznamená, furt jsem v topce, kámo. Reálně mě nikdo nemůže předběhnout, jo? Stavujte, já jsem nejrychlejší, kámo. Není nikdo, kdo mě předběhne, nikoho nevidím reálně. Takže naprosto super. No, otázka je, kam až se dokážeme dostat. Dáme teď tu zelenou, já bych se hrozně dostal přes tu zelenou. Hop, máme dalších 20 shurikenů, super. O, někdo za námi běží. O, můj bože, kdo to je? Jo, to jsou vlastně naši poskoci, jo, reálně. To je jenom závod mezi mnou a mnou, protože jsem nejrychlejší. Možná, když tam nepočítám těch zbylých 5 hráčů nebo 2 hráče. Jsem reálně fakt rychlej, jo. Jenom za mnou jsou tady si poskoci, kam, který běží. Potřebuji větší rychlost, ale jak ji mám sakra získat? To je důležitá otázka, no. OK, už jsme na zlatý. Zlatou stihneme úplně jednoduše. A já bych hrozně dokončil tu zelenou a nejlíp tu fialovou, ale otázka je, máme 45 vteřin. Stihneme to nebo ne? Já sakra nevím. Žlutou určitě dokončíme, protože jim tenhle moment právě dokončujeme, jo. A zelenou se jako začal, takže uvidíme, ale typu si spíš, že. OK, zbývá 20 vteřin a máme před sebou teďkon tajistu poslední. Ale bohužel, ať se budu snažit sebe víc, tak si myslím, že tohle se nestíhá, protože máme 15 vteřin. Leda, že by moje postavička chtěla zabrat a třeba kdybych klikal, tak by to běželo ještě rychleji, ale to asi ne. Ne, to dobře, poběží rychleji. Teď už není šance, kámo, bohužel, to vzdej. To asi už nestíhám. Ne, to už bohužel nestíhám. No jo, no, co se dá dělat? Rozpadli jsme se, nevadí. Tak jo, jdeme nakoupit tady ten jeden velký shuriken, tak. Doufám, že mi padne něco dobrýho. Mimochodem, OK, zkusím to. Tak, bum. Otevřeli jsme velký shuriken a padl nám. To je normální věc. To reálně není ničím speciální. Co to je? Ukaž, kdo to je. Je to něco dobrýho? To je dobrý, reálně, to je dobrý, to je hodně dobrý. OK, beru zpátky, pardon, omlám se, nechtěl jsem nikoho urazit, že ano. Co tady padne, něco dobrýho? Ne, ninja.
Ninja už ne. Ještě zkusíme, šance, štěstí. Ne, to není dobrý, to není dobrý. Reálně to nechci. Ještě, prosím, co? To tak není dobrý, kamo, to je bída hrozná. Reálně i přesto, že jsem vyrazil pozdě, tak si myslím, že tohle můžu celý proběhnout. Jo, podívejte se, jak jsem takhle zrychlil. Sojte. Vidíte toho typka přednou? Sojte ho. Možná ho neuvidíte, jo? Možná to si jenom zpomalím. A sojte. No, už jsme ho předběhli. Teď jsme ho někde předběhli. Já ho ani neviděl, jo. Sorry, jsem ho zrychlil prostě. Kamo, reálně to je hrozně rychlý. Sojte, tady někoho dobíháme. Kde je? Já ho nevidím, ale někde jsme ho asi teď předběhli. Jo, podle všeho jsme ho někoho předběhli. Nevím koho, ale někoho jo. Jo, teď jsme někoho předběhli, fakt, že jo? Čau, uvidíte. No, nevím, nevidím ho. Ale někde tam byl určitě vzadu. Já už ho nevidím, jak jsem rychlej, tyjo. Fu. Máme 15 vteřin. Stihneme tady si doběhnout, to bychom reálně mohli. To bychom reálně mohli. Kao, pojď. No tak běž. Běž, to stíháme. Cíl, let's go! What the fuck? A unlockli jsme Dragon Race, to znamená, že asi jsme na tom dost dobře, předpokládám. Pojďme si otevřít ještě jednou tady ty společníky. No, to není moc geniální. Sasuke. Op, co je tohle? Ne, sakra, co to je? Co to dostávám, kamo? Nechceš něco lepšího dát, prosím? Ha? To není moc dobrý. Co vypadne? Něco dobrýho, prosím, něco dobrýho, pojď. Ne, piloko. Takhle ještě jeden pokus, pojď. Něco dobrýho, zelenýho, prosím, aspoň zelený. Yes, let's go, Trunk. To už je lepší, to už je lepší. Trunk, co dává? Co je, jak je dobrý Trunk, ukaž. To vypadá dost dobře. Jo, Trunk bude dobrý. No, jako dostaneme se na zelenou. Jo, překonáme i možná zelenou, ale to je tak všechno a to je trošku prostě bídný, jo, co se bude nalhávat, to je hodně bídný. Jo, momentálně jsme na zelený, ale to je tak maximum, kde se dostaneme, jako, nebo dostaneme se tam ještě o level výš, ale ne o moc, jo, což je prostě bída, to je bída. Je načal se si otevřít poslední tady si 4 bonus, takže pojďme. První, co padne, něco dobrýho, prosím, zelený aspoň. O, ne, to je nějaký hnusný master starý, kamo, ten je k ničemu. Tak a pokus číslo 2, pojď. Up. Ne, zase master, kamo, no tak, nemůžu dostat něco normálního, prosím. Ach jo, počkej, podíváme se, jak to funguje vůbec. Ok, tady ty mástři jsou docela dobrý, reálně jsou dost dobrý, WTF, tak to tam použiju určitě. Pojďme si dát poslední minihru, protože máme 2 ráno a já bych hrozně rád tady se dotočil a hrozně rád bych tady se doběhl, ale mám pocit, že tady se úplně nevymaxuju, kámo. Ukaž, máme 237 000 speed. Schválně, jak budeme rychlí. Jo, to mě zajímá. O můj bože, my jsme úplně pomalí. No, jako nejsme až tak pomalí, jo, ale nedá se říct, že bychom byli rychlí. Já mám pocit, že tohle to není rychlost, kámo, kterou bych chtěl mít. Touhle rychlostí nemůžu nic. Nebo jo? Ne. Kámo, to není velká rychlost, to je fakt pomalý. Furt jsme pomalí. Furt jsme sakra pomalí. No, každopádně už mi všichni utekli, jo, jak se můžu všimnout. Jsem poslední, jsem na zeleném. Počkej, ne. Já jsem první. Doháněj mě. Jo, už nepředháněj. Ne, nepředháněj mě. Prosím, někdo mě předehnal, kámo, zrovna. Ale jako upřímně docela se držím. Jako tohle asi nevyhraju, sice nedoběhnu to celý, ale minimálně je to na zamyšlení. A reálně, když trošku přidám, tak si myslím, že bychom tohle z toho mohli stihnout. Nebo mohlo tady si dohrát, jo. Vidíte, že jsme doběhli téměř do poloviny, takže teďko na to trošku šlápnu. Nejsme úplně ani na konci, ale to nevadí, tak jo. 2,5 milionu šuriknu, my si koupíme tady to. Bum. To padne, něco dobrýho, prosím, něco dobrýho, pojď. To vypadá dobře. NL, kamo, NL, vítej na palubě. Co padne, něco dobrýho, prosím. Další NL. Už tohle jste mě hvězdná chvilka, vydržte. Jsme doslova téměř na konci, za chvilku ujme cíl a zbývá 21 vteřin, což znamená, že tady se doběhneme a jdeme zase o úroveň výš. Je to šílený, já vím, že ty úrovně moc grindím, jo, asi radši skončím a tady to vypnu už to natáčení, protože kámo, už musíme fakt zastavit. Každopádně tohle je všechno, protože já mi klidně zmíním, pokud se to dělá, jsem, dejte like a zatím čus.